Co konkrétně teda náplní takové soukromé detektivní kanceláře? Mojí detektivní kanceláře, mm -hmm. to není jako, že to je moje, ale jako, že se specializuju, je, jsou partnerský krize nevěry. Dělám to proto, protože se chci zbavit, nebo nebo zaprvé to dělám spousty let, mám zkušenosti s lidským chováním, takže takže dokážu jako v tomhle jako vidět malinko víc než. než to možná je, když máte větší záběr jako detektiv. Taky se chci vyvarovat tomu, abych se zapletal z nějakých jako aktivit biznisu a, a, a nevím, politiky a podobně, protože to nikdy nevíte, kdo si vás na co najímá. A tomu jsem se vždycky chtěl vyhnout. Asi po zkušenostech z 90. let, tak jsem jako došel k tomu, že jako, jestli chci žít v klidu a dělat tuhle práci, tak, tak pomáhat, jako řešit partnery. Partnerský krizi je asi to nej nejlepší v tom. Tam nemáte nikdy, tam nemůže být něco dalšího, nějaký pozadí, nějaká, nějaká šedá eminence. Prostě tam je jenom po krizi vztahu. Mm -hmm. A je to teda 100% toho, čemu se věnujete? A nebo jsou tam i nějaké výjimky, když někdo přijde s nějakou zajímavou kauzou a mm. vy na to kývnete? Ono to, mělo takový, ono to má takový vlny. Vždycky přišla taková, za těch 30 let jako přišli takový různý byly to řešení hodně majetku, tahanice. To, to, to asi pravděpodobně jako byly nějaké mezery v zákonech, takže se, takže se často řešily takové jako spory o, o, o vlastnictví. Jo, to byla taková dlouhá etapa. Pak byly velké. Jako ochrany tahrnice, známky jo, Ochrany známky, patenty, já nevím, vlastnictví nemovitostí, jo, tam se prostě majitelé se o to tahali, pak tam docházelo nějakým. Takže to byly takové, to byla taková vlna. Pak byly hodně v advokátní kanceláři využívali těch ty, patentové záležitosti a ochrany známky, to bylo taky takový období, se všechno padělalo, takže, takže to bylo kešude. Pak se tak jako asi, pak se hodně řešili. Hmm. Důkazy k soudům, ty advokátní kanceláře dneska si myslím, že mají, buď mají, ty větší kanceláře mají svoje nějaký už jakoby, uh, detektivy, který, který to zajišťují pro ně, ale my jsme jako spolupracovali s několika kancelářema, ale vždycky to byly, nebyli, nebyli jsme nikdy vázaný dlouhou dobu. No, bylo to takový, takže to bylo jedno období, ale to je přesně to, co už potom jako nechcete moc dělat, protože vlastně to hmm. toho zákulisí nikdy pořádně nevidíte. A, a, nevíte, jestli to je úplně čistý a přece jenom člověk to má s dělat s nějakým, nějaký morální hodnotou, aby, aby si prostě jako, aby nepřekročil nějaké meze a tady nevíte prostě, jestli ty vaše informace může někdo zneužívat. Proto jsem se tomu vždycky snažil nějak jako vyvarovat. Takže uh, právník nebo advokát, prostě když někoho zastupuje u soudu a před, předkládá nějaký nový důkazy, tak jsou pravděpodobně od nějaký detektivní kanceláře, protože asi sám ten advokát neobchází. Pokud je ne, a... nezajistí sám klient, tak určitě si musí rozbírat, hmm. protože advokát si informace asi nemá čas někde v terénu hledat. Když se zaměříme na tu nevěru, která je teda největší částí vaší uh -huh. práce, jak vaší práci změnily sociální sítě? Hmm. Sociální sítě. Tak moji práci úplně jako nezměnili. My pořád jako jsme pořád v tom. Ale změnili v tom terénu. Je to pořád. Je ten... to hodně práce v terénu. Hmm. Jako sociální síť určitě jako dala svým způsobem trošku větší prostor pro to, aby jsme měli větší možnost nahlídnout, protože lidi se chovají strašně nezodpovědně a také, že jako uh, já nevím, denně vystavovat své fotografie z domova a, a s kým, kde kdo byl na návštěvě, ale, ale upřímně, když k nám když k nám, přijde, když nám přijde klient, tak on už to často ví. On si to prostě dohledá. Cítě manžel manžel někde, jako, takže ty ženy jako jsou v tom hrozně iniciativní a, a je to že a sociální, to ví, si... nebo má to podezření a potřebuje ten důkaz od vás. No a teď je to přesně, oni potřebují důkaz. Oni totiž jako dost často to končí u toho, že ty lidi vědí, dokonce vědí, kdo to je. Ale potřebuju ten důkaz, protože na druhé straně je někdo, kdo jen to dokáže v manipulaci prostě vymluvit, přesvědčit, od, odmítá jo, a tak dále. To dělají většinou chlapy. Takže ženy potřebují důkaz. A důkaz potom, jako, aby ho mohli použít, položit takhle a říct, tak a teď tady to máš. Není to z mý hlavy, je to prostě tady třetí osoba, která to tady zajistila a je to, nedá se s tím nic no. a co s tím dál dělá někdy samozřejmě, jako někomu to stačí k tomu, aby, a, aby tu krizi vyřešil tím, že se odloučej, že potřebuju to definitivního rozhodnutí se rozejít a tak dále. Pro některý je to zase impuls k tomu začít to slepovat, to znamená změnit tu situaci, ten stereotyp, který možná k tomu ve finále ty dva doved. Takže je tam potom nějaká snaha jako to celé eh, slepit. Je to, ale, jako, ale, je tam jako hmm. základem jak, klasický prostě důkaz, nejlépe ta fotografie toho, že ten partner prostě někde byl. Hmm. A ten důkaz je pro vás ta fotografie, kdy se tam třeba ty dva dotyční výbají, nebo stačí, že zachází někam do, do bytu, kdy vy už vlastně určíte, že tohle, tohle to stačí jako ten důkaz, který já můžu prezentovat tomu klientovi? Hmm. No, tak zaprvé je to podle toho, co od vás ten klient chce, ale jako do soukromí, jako uh, v dnešní době, takže když na jedné straně nám pomáhá internet, tak na druhé straně nám svazuje, nebo nám svazuje, svazuje to obecně jako GDPR a podobně je prostě ochrana osobních, oso, osoby a tak dále, os, svoboda. Takže to jsou všechno, to jsou samozřejmě jako tyto dneska, tak všechno jako, tak nějak jako zužují. Takže my se pořád pohybujeme v tom prostoru na veřejnosti, ne zase, ne, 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 nenabízíme někomu, aby jsme někomu na, nafotili a nevím, v ložnici a tak dále. Prostě to jsou věci, které by byly za hranicí a v finále se to často může otočit jako tomu klientovi, takže, takže se snažíme opravdu jenom zajistit to, co se děje venku. A jestli venku spolu ty dva lidi jenom jsou, tak nejdáně o to, jestli jsou spolu, ale jde o to, že se to dá porovnat s tím, co doma ten partner ty, ty, ty ženě nebo partner, partnerovi vykládá. To znamená, dneska jsem na golfu, dneska jsem dlouho v práci, ale nejsem tam, protože teď jsem byl tamhle na procházce v parku s kolegyní. Jo? A to se špatně vysvětluje, samozřejmě. A třeba od když nabízejí jiné uh, soukromé detektivní kanceláře, to je nezákonné. Na veřejnosti ne, ale samozřejmě, pokud se to dostane do soukromí, tak je to jako někoho sledovat, monitorovat v jeho kancáře hmm. nebo doma, už, už je trestný. Já si říkám, A... třeba u toho focení, jaká je tam hranice? Příklad uh, někdo by byl doma, nějaký ty dva, dva lidé, vy byste si pronajal byt naproti a otevřel okno a fotil přes jejich zavřený okno, jak tam jsou spolu a něco tam spolu mají. Už je to zahranou zákona? Už je to zahranou zákona. Hmm. Jak to překročí to okno, když <laughs> jste uvnitř, tak už je to. I když to pořídíte zvenku, tak je to hmm. prostě překročení zákona. Hmm. No a to sami s tím odposlechami, jak byste říkal, že pokud je to už přesně jako za hranicí, za, to, za, tím, těma, za těma dva, tak Aha. tím pádem už je to taky nezákonný. A platí to i na telefony? Protože co já jsem viděl, když jsem se dělal jako reše v rámci ještě nějakých dalších konkurenčních uh, detektivních kanceláří, tak tam vložení měli napsáno, že zajišťují odposlechy poslechy. A dokonce i třeba telefonu. A bylo tam prostě stačí, když nám poskytnete na 10 minut telefon toho, koho chcete sledovat, mimo tam aplikaci a rázem ho prostě můžeme poslouchávat 24 když když telefonuje. Ano. Tak předpokládám, že to je taky nelegální. Taky. A je to prostě asi způsob, jak prodat nějakou službu. No, tak to asi někdo nabízí. Je to prostě hmm. o tom, že existují aplikace dneska úplně běžně, kde ono se to schovává za ochranu hlídání dětí, aby, aby vám jako abyste měli dohled nad tím, kde kam hmm. váš va, syn uh, leze na internet, ale ale ve skutečnosti samozřejmě to se to dá zneužít i pro ty účely. Ale <laughs> ono dneska v dnešní době je, je to jedno. Jedno je nabídka, druhá je realita. A realita je taková, že je to nepoužitelný, protože dneska má každý zablokovaný telefon a prst. Na, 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 na skenování, takže se do něj nedostanete a jakmile se do něj nedostanete, tak tím párem nemůžete někam nic nainstalovat. Hmm, Jasně, logicky, tam je podmínka toho, že ten člověk zná ten kód. Takže takže nabídka dobrá, ale jako realita dneska už a to hmm. je jenom ten vývoj těch technologií.